Kubo, pořád chytáš výborně, ta nula ve Varech je toho jasným důkazem, ale přeci jenom, už je ti 35, řada tvých vrstevníků už skončila, teďka trénuje Ondra Pavlec, Michal Neuwirt. Přemýšlíš ty o tom, co budeš dělat po kariéře? Jako víc a víc, no. Víc a víc, blíží se to. Já už jsem de facto vlastně před 2 rokama skončil s hokejem, pak jsem se teda vrátil ještě, tak jsem rád, že jsem ještě nemusel to rozhodnutí udělat. Ale jakoby s každým dnem se to přibližuje, no. Já samozřejmě se na to chci připravit, protože nechci, aby to byl takový jako skok do neznáma, až to přijde najednou naraz. Takže už takový malinký nějaký projekty se snažím jako mít jako trošku připravený. Takže bys si chtěl trénovat? Chceš zůstat u hokeje? Já úplně nevím, jestli mě jakoby zajímala každodenní tréninková činnost, ale třeba dělám už 8. rokem brankářský kempy přes léto. A to mě třeba hodně baví, tak třeba možná do toho, na tohle se zaměřit. U tohohle jakoby v tom hokeji zůstat. No. Dneska je tady hodně spartianských drezů, tak tě všichni tleskají často. Dobře pro tebe, Kubo. A co třeba role televizního experta? Bavilo by tě to? Já bych byl jako oblíbený pro diváky, si myslím, ale úplně bych se neschytal, jakoby ty hráči by jako úplně neměli z toho radost, si myslím. Ne, jo? Kolikrát, no. Byl by si hodně upřímný? Já jsem upřímný, no. Až moc, jo? A v šatně si taky dokáže vyvinout tlak na spoluhráče? Proto jsem stichal. Tam si stichal, aby si nenadělal nepřátele? Přesně. Jsi chytrý. No počkej, lákalo by tě teda ta televize? Myslím si, že jo. Protože občas, jakoby, když ten hokej sleduju, tak kolikrát ten názor toho brankaře mi tam chybí, jo? Samozřejmě, když ten Roman Málku tam je s váma, tak ten názor tam přijde, ale na české televizi, jestli to můžu říct, nemůžu. Můžeš říct, co chceš, Kuba. Tak tam názor brankář nemáme, že jo? A tam mi těžce jakoby chybí, no. Takže tam třeba do toho já bych rád vstoupil s odborným názorem. A do české televize nepůjdeš, Kubo, půjdeš tak nám tady. Já znám někoho tady, tak já tě s někým spojím, když tak. Chtěl bys být takový Petr Švancara, taky. To mě možná bavilo.